Takže dobrý den, zdravím vás zase všechny po nějaké době z prodejního videa ze stránek moravacars.cz z našeho webu, kde kupujeme, prodáváme, opravujeme, servisujeme auta. Teď tady máme na prodej Bavoráka 5.2.3 170 koní, roční 98, na ně těch 250 000 km. Dva klíčky. A funguje dálkáč, funguje jenom zámek, klimatizace funkční, velký palubní počítač, na tom velkým palubáku dokonce, teďka co s tím jezdím, tak tam máme nějakých 8,6, co zase na takovou velkou těžkou silnou potvoru není moc. Ovládání funguje, tempomat funguje, krásný volant, trojramenej, okna elektrika, zrcátka taky, centrální zamykání. Perfektní dekor to má, takový sympatický. Ty sedačky jsou úplně jak nový, bez nějakého poškození, i ta šoférova. Elektrický šíbr, dvoupolohovej, čtyři pytle, rádio na kazety. V té zadní části to je taky pěkný, čistý, akorát tady mám svoje nějaké věci. Dostatek k tomu teda ještě tady tyhle ty 15-kový zimačky. A teďka jsou tam pěkný originál 17 palcový pneumatiky na letních gumách, tak teda kola na letních gumách. Trošku fouká venku, tak snad to bude nějak slyšet. Jasně, 4 kotoučový brzdy, to je logický. Zadní část zatmavená dokonce s atestem. Zadní výko kufru na výměnu zhnitý. Tažný na 18 metráků. Parktronic, parkovací senzor. Motor šlape jak hodinky, z elektriky taky. Všecko funguje. Krásný jemkový nárazník, agusy, zelená metalíza. Zaplacená ekodaň, technická platná, tady zima, zpátky do auta. A ten interiér vypadá strašně hezky zachovalý. Cena 50 tisíc, pod tu nejdu, to si radši nechám. A auto je dobrý, asi to bude někomu sloužit dál. To je hrozně pohodlný, hrozně. Tak co o tým budu povídat, tak ten, kdo měl Bavoráka, tak ten asi ví, že jo. To je tak asi všecko. Kdyby vás něco ještě napadlo, chtěli byste ještě něco natočit, nebo podívat se, jak to auto vypadá. Loketní opěrka, úložný prostor. Nastavitelný volant, sedáky taky. Bez vytápění sedaček. Čelní mahovky. Tempomat. Ovládání rádia, frekvence. Regulace podsvícení. Teplej, studenej, voštiny nejsou dolámaný nikde, plasty nejsou nikde dodrbaný, ten interiér vypadá úplně jak novej právě. Trošku se loupou folie na těch zadních sklech, to si potom asi nějak doladíte za pár kaček. A z těch závod co? Jedna stávačka nefunguje. A to je tak asi všechno. Parádní kára za dobrý peníze a hlavně v hodně dobrým stavu. Takže kdo to chce, ať okamžitě volá. Airbagy v áčkovém sloupku taky, v sedačkách taky, tady taky. A je to fakt dobrý. Za 50 volejte 777 452 510. Myslím si, že na těch fotkách to vidíte. Tam klasická nějaká počáteční koroze. Co na tým je úplně nejblbější, tak ten kufr ten chce vyměnit. Ale jako nemá to na nějakou funkčnost vliv, jezdí to bude i se zhnilým kufrem. Až prostě o to budete mít čas, chuť a peníze, tak si ten kufr koupíte druhý, necháte si ho olakovat. Je to fakt dobrý a pěkný, poctivý auto. Hlavně to je v manuálu, hlavně to je benzín. Funguje to úplně skvěle. Na pružinách. Tak určitě uvidíte. Zatím darec.